Ahoj kamarádi, zahradnice i zahradníci, mám pro vás neuvěřitelnou akci, která tu ještě nebyla. Pan Tyburec, který vymyslel a vlastní firmu Hnojík, tak společně se svojí ženou oslavili právě 10 let od své svatby. A k této události vymysleli speciální akci na Hnojík, a to 1+1 zdarma. To znamená, že si můžete teď Hnojík koupit jeden pro sebe například a jeden jako dárek pro někoho jiného. A nebo 2 Hnojíky jenom pro sebe. Já třeba myslím na dárky k Vánocům už teď a tahle akce může být skvělým způsobem, jak si zajistit dárky pro své blízké. To ale není to nejzajímavější. To nejzajímavější je to, že můj slevový kód 30% můžete ještě na tuto slevu uplatnit a současně s tím tedy získat 80% slevu. Jednoduše skočte na odkaz pod videem, tam se prokliknete do e-shopu, vyberete si z těchto akčních výrobků, které jsou přímo na té hlavní straně, a potom v košíku ještě zadáte slevový kód Zahrada pro radost a sleva 30% se vám ještě odečte. Takže můžete opravdu pořídit velké množství hnojíků, nejenom na celou příští sezónu, ale zároveň můžete právě podarovat i své blízké. Jak jsem už říkala, takováhle akce tu ještě nebyla. Tahleta sleva je úplně neuvěřitelná, ale samozřejmě je také časově omezená, takže pokud o ní nechcete přijít a nechcete ji zmeškat, tak se na to mrkněte co nejdříve. Já jsem už letos točila několik videí o hnojíku, můžete je vidět například tady. Pokud nevíte vůbec, o co se jedná, tak je to přírodní hnojivo, které se vyrábí z trusu moučných červů a stačí velmi malé množství na to, abychom pohnojili svou zahrádku úplně jednoduchým způsobem. Nemusíme vytvářet žádné jíchy, které nám potom na zahradě smrdí. Hnojík se uchovává v plastových sáčcích a můžete je jednoduše kdykoliv použít a vydrží velmi dlouho. Zároveň mají také repelentní účinky, které slouží k tomu, aby nám ochránili přirozenou cestou ty rostliny před škůdci, jako jsou například mšice. Hnojík se dá použít jak ve skleníku, tak venku, nejenom na běžné ovoce a zeleninu, ale můžeme jim hnojit například i trávník nebo ho přidávat do kompostu či při zakládání nových záhonů, kdy obohacujeme tu půdu o přírodní složku. Spousta z vás už si hnojík ode mě zakoupila, takže budu moc ráda, pokud napíšete do komentáře své osobní zkušenosti s hnojíkem, protože jste si kupovali určitě už někteří z vás i na začátku sezóny, takže už nějakou dobu můžete sledovat, jakým způsobem ten hnojík na vaší zahradě funguje, a pokud někteří váháte, můžete se podívat právě do těch komentářů, kde vám třeba ostatní napíší své vlastní zkušenosti. Aby to nebylo jenom mé slovo, jaké mám já zkušenosti, ale uslyšíte názory i dalších lidí. A u mě na kanále se brzy můžete těšit na videa o tom, jak jsme tady pracovali, jak jsme tady ještě vylepšovali zahradu, a také se můžete těšit na recepty z toho, co jsme zrovna sklidili, jako jsou třeba cukety, papriky a další. Budu se na vás těšit a mějte se moc krásně. Ahoj!